Nazdar bando, tak konečně tady máme Pokémony, jasný, dneska otevřeli nový Pokémon obchod a my tam stáli a byla tam fronta asi kilometr, ty lidi jsou úplně šílený, no my jsme byli vychcaný a obešli jsme si to, vzali jsme to Luxorem, knížkama nahoru pěkně, po schodech a byli jsme nahoře a tam jsme si koupili co? Tady tu krásnou krabičku, kde byl kdo? Pikachu a toho máme prostě nejradši od dětství, ty vole, na tom jsme vyrůstali, juchu. Tak jo, otvíráme? Tak jo. A co to tady máme? Nějaký krásný žluťásek. Jak se to vyndá? Takhle? Takhle to mám vyndat? Jo. To by se mohlo někomu líbit, mně třeba určitě. No, nevím, jestli je to dobře vidět, ale snad jo. Takže to vyndáme to. Nějak tak, abych to nepoškodila, že jo? V životě jsem to nedělala, takže dělám to dobře. Hej, o co jde? Takhle? Jo, snad jo. Nevím, jestli to je dobrý nápad dávat to do tohle, ale podívejme, tady máme Miláška. Ten je krásný. A další s dárečkem. Pokémon s dárečkem. Výborně, co víc si přát. Jeden dáreček a druhý dáreček. Krásný. No, tak to jsou asi naše nejhezčí Pokémonní karty teď momentálně, že ano? Je to tam vidět dobře, nebo je tam vidět kulový? Ale... Krásný, že jo? Tady. S dárečkem, toho jsme ani neviděli, jsme vůbec neviděli, my jsme to kupovali hlavně kvůli tomuhle Miloušovi, protože je úplně boží. Jo, máme tam stín. Tak co tu máme dál? Nálepky. Snorlaxe. A Pikachu. A tady to nevím, jak se jmenuje. To taky ne. Já nevím ani to prostředí. Jdeme dál. Jdeme dál. Tady kód, kdyby se někomu hodil. Na co? Na Pokémon Go. To je co? Pro nás neznalce Pokémon? To je hra. Televize? Aha. To je hra. Tak a máme tady 1, 2, 3, 4 balíčky Pokémon Go. Tak se na ně půjdeme podívat. Jo, jsou moc hezky zabalený. Tak toho dáme pryč. Tak schválně. Já doufám, že další Pikachu. A pak ten malej rostomilý, jak se jmenoval? Eevee? To nevím. To ten malý drak. Jo, Charmander. Aha. Tak. No, jasně. Magikarp. To je prostě kapr. Dobře. Onyx. Zlatá rybička. Onyx, to o tom jsem ti říkala. Ježiš, to je krásný. Eevee, to tam dneska hledali. Plišový Eevee. Raciky. Bulbasaur. Hele, reverse holo, krásnej. To znamená? Teďka mi tam chodí. Všechno prachy? Ne, to je krásný Bulbasaur. Že má tady tu reverse holo. Že je takový jako Hezká kartička. zajímavý. Dobře. Jakože je takový Lesklej. lesklej, ano. A tady Lapras a tady zase holo. Lapras holo. Tak to bylo nejhezčí a ty kartičky tady toho balíčku. Teď mě A další zajímavý, kódík. jo, tady ty. Ne, ty už nejsou zase tak zajímavý. Tak chceš další balíček? Haló. Tak, tady máme další balíček. Teď ukážeme všem, jak se to rozbaluje. Takže úplně na hovno, že jo? Počkej. Dobře, takže to děláme takhle. A tam Bulbasaur je Co? Hele, tohle bude na dlouho, tohle se musíme naučit. Odkud to mám brát? To je to nejhezčí ve prostřed. Jo, hele.
Tohle neznám. Numel. OK, Onyxe, toho už máme. Numela taky už. A Numela taky, aha. A tohle taky už. Tady to už máme taky, výborně. Tak to jsou kartičky, které chceš. A tohle je co? Nevím. Pirabel. Pirabel, to byla angličtina. Bibara. Slowpoke. Slowpoke. A tady to bude něco hezkýho. Jo, viď? To je jaká lepší karta, víš? Ty vole, Pikachu, máme dalšího Pikachu, no tak to je brutál. Takže to má nějakou cenu? Nevím, asi nějakou, chce to někdo koupit? Halu, já jsem na prodej, čau. Tak jo, dáme se. Jo, necháme, ten se mi líbí. Tady je něco, ty nějaký oko magický. Jaký Gust, nevím, co to je, Unfersat, vůbec nevím, co to je. OK, další kódík. Nemusím, tak výborně. Takže na. A jdeme do další. Jupi. Co hezčí, než ty, co jsme rozvalovali minulý. Tak to bude dražší. Tak jo. Tohle je hrozná prdla, to rozbavu. Už je to dělá z té druhé strany. Squirtle, toho jsem se přála. Aspoň nějakýho tam mít. To je krásné. Takový miminko. Tak jo. Tak tu máme Meltana. Bidoof. To už máme? To bylo v prvním. Magikarp taky máme. Ty se to opakuje takhle, jo? No to, že jich je tyho tolik. Pidgeové. Kterých je jen 78 asi. Radiant, Venusaur. To je hezký. Taky třpětivej. Ten je za 200. Je, ty vole, další Pikachu. Ty vole, já jsem jich chtěla nějak moc, už máme 4. Další Pikachu. A energie. Hej, Pikachu, pika. A kodík. Tak, můžeš Máme rádi Pikachu. Tak a poslední balíček. Tam bude snad největší pecka. Doufám, že tam bude ten malej, oranžový. Co dělá blesky? Tenhle je podle mě zatím nejvíc, co máme Venusaur. To není možné. Pikachu je prostě nejlepší, vždycky Pikachu. Tak. Teď máme nějakého Vimpuda, či co to je? Ať se na to podívá. Tady jeden z toho prdělu už asi taky máme. A tohle už taky máme, že ano? 4krát, ano. Tady to taky, hej, on se tam opakuje jako všechny karty. Tak ono ještě celkově asi má 88. Jako dohromady těch karet? Jo, těch jakoby základních. No ne, kecej. Ne, co to znamená? Co to znamená? To Jsme je milionáři? Jsme milionáři, ano, tak tuhle prodáváme. Ano, 2895 korun, lidičky, za míň ani náhodou to nedostanete. Pozor, nebo spadne kamera. To je hustá karta. Je krásná, ne? Dragonite. Máme rádi dráčky, my jsme chtěli dráčka. V-Styrovej. Nevím, co to se je. podíváme, kolik stojí. Jo? Myslíš, že to něco stojí? Nejdražší karta? No nevím, ale jako z těch, ty barevný bývají jako hodně drahý. Jsme bohatí, jsme boháči, vyplatilo se Pokémon. A to jsme nestáli ani frontu. Tak jo. Máme kamaráda. Máme 10 Pikachu. Jsou taky moc krásný. Jo, tak to je. Máme tohle. Tak jo, pěkný karty, to se nám líbí. Asi budeme sbírat víc ty Pokémony. Jo.